Podívejte se, co o realitních makléřích Remax Alpha říkají naši klienti. Pro mě to bylo naprosto bez práce. Já jsem byla hrozně spokojená, že pan Babčický v tom, co bylo třeba, tak mě navedl, a v co nebylo třeba, tak vlastně dělat mnou, tak udělal všechno, postaral se sám. Jediné, co jsem musel udělat, bylo, že jsem to podepsal, tu smlouvu, a to bylo všechno. Jinak všechno vlastně za mě zařídil pan Březina. Všem můžu služby paní Veroniky Váňové doporučit, protože já už vím, jak dobře jsem udělala. S prací paní Červeňákové jsme byli naprosto spokojení a vřele bychom ji doporučili a děláme to, doporučujeme známým a kamarádům. Zajistila bezproblémový prodej ve velmi rychlém čase za cenu, se kterou jsme byli spokojeni. Uvažujete také o prodeji své nemovitosti? Svého Alfa makléře si můžete vybrat na stránkách remaxalfa.cz/makléři nebo volejte telefon 603 426 237.